V každém případě požadavku, tak je potřeba naši linku Besta kontaktovat po 7 hodině ranní. Já vím, ale prosím vás, já se tady připoju, nevím, 12 minut mi to píše, že mám zavolat pracovní den a vy to najednou zvednete, není pracovní den snad a už mě to tady hlásí, že jako jste online, jo? A jak to mám udělat, že mi tady volají lidi, já nevím, co mám dělat s tím, sakra, protože mě tady otravují SMSky furt nocí a furt nemůžu spát, mně se zdají halucinace. Ráno jsou prochcaný madrace z toho a ne, prosím vás, to jsou halucinace a vy mě furt to O2 mě posílá SMSky, jaký internet, poslouchejte mě, ty internetové SMSky mě otravujou, mě to otravuje život, já tady vidím skřítky z toho v noci, furt mě to otravuje, já nevím, co dělat, já jsem to na prášky, všichni se mě baráku smějou, že jsou blázen nebo snad něco. Mě se smějou a přitom vím, že mám pravdu, protože všechno to ovládá O2 to ovládá ty životy. Všechno ovládá O2. Vy tady napíšete, že to neberete v noci, ale vy to berete. Já tady čekám půl hodiny čekám v noci, a to vemete to nakonec po půl hodině a furt dokola. Já si z toho na prášky vám řeknu. Takže vy budete drzej, takže jak chcete. Já vás vykuchám jako rybu.